Ahoj, já se jmenuji Shauzi a vítejte u mé další série a teď budeme hrát mapu Skyblock, takže můžeme se do toho rovnou pustit, uděláme si generátor. Já jsem do toho tak rychle vletěl, abych u toho mohl kecat, udělám si ten jeden z nejprimitivnějších generátorů a řekl bych, že na začátek je nejlepší. Takže ten generátor se dělá, že tady dám lávu, tady dám to, kdyby někdo nevěděl, co je to generátor, tak vlastně tady se mi bude vytvořit cobblestone, já do něj budu sekat a on se mi bude dávat a můžu to dělat do nekonečna, takže budu mít hrozně moc cobblestone, což je super. A pak se chci dostat k tamtu ostrovku, tam je 10 obsidiánů a myslím, že melon a ještě seed od pumpkinu. Aspoň myslím. už jsem tuto mapu celkem dlouho nehrál, ale jednou jsem ji hrál s kamarádem, s Gerianem, s kterým teďkom točím. A dokonce už jsem toto jednou točil, ale z tohoto stromu mi ani jeden seed nespadl. Což se mi asi ještě nikdy nestalo. Doufám, že mi teďkom spadne, protože jestli ne, tak jsem v háji. No jabko, ty jo. Další jabko. Já nechci jabka. Jako chci jabka, to samozřejmě... Ne. Jo. Aha, a tato série je zachráněna. Oh, nice. Tak to jsem opravdu šťastný. Oh, že by mi to spadl ještě jeden? Ne. Možná jo, já jsem ho nechyt. Tak, pokusím se to hrát bez jediné ztracené hlíny. Je to celkem těžké, ale ok. Jinak neumím moc super flat, to se hned přiznám. Jakože... Opravdu jsem to ani nějak moc nikdy nehrál, ale ta mapa se mi hrozně moc líbí, takže se budu snažit jí hodně hrát, nebo točit z ní let's play moc. Tady si schovám raději nějaké věci, udělám si dřevo, teď si udělám krafťák, a tyčky. Krafťák si položím. Jinak i nějaké informace o této mapě, takže mapa má už dost přes 2,5 milionu stažení. Což je neuvěřitelné na takovouto mapičku. Tak, jako první si tady položíme hezky led, potom hezky lávu. A tady se nám udělá cobblestone. A teď to vyzkouším. A je to cobblestone. A bum, a je můj cobblestone. A zase je můj cobblestone, a zase a můj cobblestone, tento není můj. Prostě je to tak 30%, nebo dokonce, jo, 60%, na 30% mi to asi nepřijde. No jo, možná jo, nevím. Není to zas nějaké úplně 100%, ale je to super, prostě. A, tak tam jsem si to zkazil teďkom. Tak. Oh, no, dobrý, funguje to. A tak já na chvilku půjdu pryč. Ne. Voda, dobrý. Jo, i toto se může stát, když zamrzne voda. A já půjdu na chvilku pryč a za chvilku jsem tady udělám tak stack, doufám. Tak, zatím, mějte se. Tak, jsem zpátky, mám téměř 2 stacky cobblestoneu. Poslechl jsem si asi jenom 2 písničky. A je to velmi jednoduché ho kopat, prostě pořád držíte myšku, no když máte nějaké super sluchátka, tak tam hodíte ten kamenný krumpáč, on vám ten stack a půl asi udělá, jako 2 stacky vám, by vám úplně v klidu udělal, myslím, že nějak 2,5 stacku by dokázal vykopat, kdyby to furt nepadalo do té blbé lavy. A jedete, no. Já mám třeba takové super sluchátka, které si vždycky položím na myšku a jede to samo, no. Tak já si ještě dodělám ten krumpáč. No, i když... No já nechci zdržovat, tak já ho neudělám. Jinak, tato mapa má nádherné video. Úplně se mi líbí, jak je to udělané, i ta grafika, všechno. Já ho dám do popisku videa, abych aspoň takto nějak poděkoval tomu autorovi za tuto super mapu. Tak a teďkom, co udělám teďkom? Já si vezmu kyblíček, vezmu si ještě trochu cobblestoneu, ale tak mi bude stačit. A kdybych spadl, tak ať nespadnu z moc. A budu doufat, že mi voda nezamrzne, jinak je všechno v háji. Skočím si takto do vody. Zmačknu a. Tak. Teď si tu hodím takovou tyčku.
Tak. A no, a tak to si tu na toto vylezu. Tak to pěkně. A vodu si vezmu. Tak, dobrý. Mise splněna. Nebo mise byla úspěšná. Tak to. A teďkon to tu celé podložím hezky. Jo, mně se nelíbí, jak riskuju. A tak já to tam raději hodím. Protože když jsem si uvědomil, na jaké tu chodím hraně a... A nepříjemný pocit. Tak. A teďkom to bude úplně jednoduchá věc už. No i když, jak znám sebe, tak nic není jednoduché. No, mohl jsem si vzít krumpač, to by bylo fakt dobré. Tak. No, je to fakt jednoduché toto. Tak. A je to tam na té straně. A můžu si trošku hlíny už odkopat. Jinak hlína, to je tady cené, úplně nejcennější věc, protože na ní si můžete vypěstovat jídlo a tak. Je to opravdu hrozně potřebná věc tady. Ostatně, jako téměř všude, že? Ale občas není doceňována. Tak. A tady si udělám ještě takovou plošinku. No a vlastně na této výšce už budu asi hrát celkově. Takto. A jo, tady. No, nevím, jestli mi vyjde cobblestone. No jo, řekněme, že jo. Tak teďkom lava, tu byla voda. Takže tady můžu vylézt. Vylezu hezky po hlíně. Tak. Trošku hlíny si schovám. Vezmu si vodu. Hlínu si schovám. Vodu semka vyliju. No, já si tu udělám. Já si vezmu pár koblu. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, ne, šest. Šest jich potřebuju. Sedm jich potřebuju, ano. Správně. A udělám si tady tak. Jak to bylo? Tak. Já jsem to dal blbě. Jo, udělal jsem to. Ale ne. Já bych to tam stejně potom musel dát. Ne, nemusel. No, to je fuk. Tak, a tak to si ji přikryju hezky. Vykopu se zase nahoru. Ne, nevykopu. Rychle to zakry. Tak. Oh, ty, já si myslím, že už to nedám. Tak, dobrý. A teďkom si tu vezmu všechnu tu hlínu a celé to tu srovnám. Takže, co k tomu budu potřebovat? Vezmu si krumpáč. Udělám si. Ne, tak jako udělám si. Krumpáč. To a lopatu. To tímto myslím meč, protože až budu dělat tu cestu směrem k tomu pískovému tomu, tak tam se hrozně moc hrády dělají obludy. Tak a teďkom to tu všechno lopatou vezmu. Jo, vodu už mám. Jo, kyblík mám tady, ale. Jo, to ten kravťák chtěl chytnout, že? Oh, jinak mám tady udělat Nether portal. Já jsem si to nevím, jestli dal do úkolu, protože mi to přišla jako blbost, ale potom jsem od jednoho fakt hrozně luxusního typka, co dělá hodně moc luxusní videa. Má jich bohužel jenom nějakých 11, ale dělá to v timelapsech, vlastně tuto mapu. Superflat. Skyblock. Já si to furt pletu. Je hruza. A je to opravdu hrozně hodně velký typek. Dobrý, máme přes tak hlíny, tak to je pohoda. To nám bude úplně bohatě stačit a mám vlastně všechnu hlínu. Myslím, že mi žádná neulítla. Myslím, že určitě ne. A jestli jo, tak to nějak nevadí. Tak máme 64 a 12, takže to je 76. Máme 76 hlíny, což je nádhera. Tak ještě se řadím nástroje. Tak to. Tady bude cobblestone, lopatka, meč a je to. A všechno to tu ukopu. To je takový hezký šutrák. Tak, tady bude ten bedrock, to znamená, to je okrasa, ano, to je okrasa. A uděláme si tady rovnou plošinku. Jinak je tam takový zajímavý úkol, od toho našeho stanoviště, nebo jak to říct, od toho našeho domečku si mám udělat plošinu 24 24 vzdálenou, tak já ji udělám asi tam. Ne, nebo si tam udělám jako nebo si tam udělám Nether portal jako ten borec.
Generátor teďkom nebudu potřebovat. Ne, jo, budu potřebovat, takže si ho tu hned udělám. A jakom uvažuju nad typem, jaký si mám udělat. Jestli už jsem udělal ten promakanější, který je hodně dobrý s dvěma vodama, anebo udělat ještě ten lehký. Já si udělám už ten promakanější, ale doufám, že mi na to vyjde cobblestone, protože jestli ne, tak jsem úplně v háji. No, byl bych hodně v háji. Abych to musel dělat hodně složitě. Takže, jak se to dělá? Musím mít plošinku 5x5, takže to ještě dám trošku dál. No, tak to mi asi nevyjde. Tak tam možná trochu zakomponuju hlínu. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. A teďkom, jak to bude? Tady to poteče, takže... Ty jo, jak to bylo? Huh? Tak, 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 a tak, tak, ano. Jo, tak toto je. Toto ukopnu. Ty konstruktory tak slije. Já to musím mít to jedno vyš. Takže tak, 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 tak. Ale jinak jedu dobře. Tak. A vlastně tady se bude tvořit ten cobblestone, to jak si jede, a tu mi to si jede, a já si tady udělám takto. Ano. A co tak to hezky budu brát? Oh, luxus. Tak, a tady se bude tvořit ten cobblestone, tak já si ho tu už dám. Tu bude ještě o jedno vyš láva. A jo, já to dělám furt pro ty dvě vody, protože já jsem si neuvědomil. Uvědomil, ale neumím to pro jednu vodu. Možná, kdyby náhodou se nám někde objevila z vesmíru v truhle voda, tak poděkujeme a bude to. Tak, tady vlastně nic nebude a tu bude ta jedna voda. A já už můžu jít vlastně pro ty věci. Takže jako první si vezmu tu lávu a hodím si ji tady do tohoto a přikryju si ji asi. Takže láva, nebo tady může tak svítit, to je super. A teď si vezmu tu vodu. Jinak, pokud jsme v tom sněžném biomu, tak ta voda nezamrzne, když je pod střechou. Aspoň myslím, doufám. Jo, neměla by opravdu zamrznout. Aspoň si to taky Gonky myslí. Tak a teďko, jo vlastně, tento cobblestone odkopu. A pořád ho můžu odkopávat. A kopu, a kopu. Ale on se mi pálí. On se mi opravdu pálí. Ne jo, dává se mi občas. Ano, teďko se mi dal. Teďko se mi nedal. Jo, on je tam dole furt. Já si stoupnu tady, to není zase tak nebezpečné. Jo, jich tam je hrozně moc vevnitř. Jo, máme. Máme, že? Jo, no, bude aspoň nějaká sranda. Já si je zestakuju, tak. Já to tu pak ještě musím nějak dokutit. To nemusí být, že? Tak, asi jde to až na mě. Jo, a to teďko by to mělo v pohodě fungovat. Ne, oni se tam furt stakují, tam vzadu. To mě celkem vadí. Jo, já bych možná mohl udělat takový jeden lehký trik. Osmička. Já si nechystám osmičku. Ne, ještě ne. Ne, proti furt mačkám. Osm, tak. A teďkom si je vezmu, teďkom toto odkopu. No, kopej, rychleji, tak. A teďkom to zase bude fungovat. Kdyby náhodou se jich tam hrozně moc nastakovalo. Já si ani nevím, za jak dlouho je despawn. Tak, já nevím, proč to otočím u toho. Já bych potřeboval aspoň tak dva staky, abych tam dozadu mohl jít. A taky by se mi tu hodil bedrock, abych to nemusel furt kde byl mačkat. Na jakou stranu bych to mohl otočit? To si vždycky zjistěte a dělejte to tak. Je tu k ničemu, jo, toto drží to, ale toto tu je k ničemu, že? Ne, jo, je to k ničemu, že? Počkat. Ne, to mě vždycky odveze. No, to je fuk, já si ještě udělám. Kolik? 64. Nedostanu je? Ne, nedostanu, že? Oh, teď on to fičilo hezky rychle. Tak to, kdyby to bylo furt, tak je to pohoda. A možná, jo, a já ani nestačím vzadu ukopat ten blok, takže to můžu furt držet. Tak to je bezva. No, to se tak hezky buguje, že? Tak, a teď on zase. Krumpáč, osmičku, drž. A je to. Vezmu si je. Tak, mám to. Odkopu. Z půl hodiny, musím vyskočit z vody, já vím.
Odkopu to. Oh, tady máme taky jeden cobblestone. Tak, kolik ho máme v truhle? Žádnej? Cože, to je jako fakt, nemáme žádný. A jo, já jsem na tuto super věc všechno potřeboval. Tak jo, tak já si musím ještě udělat tak stack, možná dva cobblestone a jsem tady. Ahoj, jsem zpátky a jenom takový typ, takový to generátor si třeba nestavejte, protože je to poměrně, jak bych to řekl, ne nějak 100% efektivní. Jako, já jsem s tím v pohodě, jako teďkom dal 300 taky, u toho jsem se podíval na úpek kusilinek filmu, protože jsem si to zmenšil a tak, takže pohoda, ale postavte si raději nějaký účiny, pokud nějaký najdete účinnější, což je téměř jasné. Tak já se vezmu raději jenom nějaký stack, abych tam došel, nebo já už se vezmu rovnou dva stacky, já si věřím. Co tak nechám si tu, nebo lopatu si vemu, i meč si nevemu, vezmu si to takto. Já jsem si myslím, že, a zachází slunko, no to jsme trefili na tu nejlepší dobu. Tak a jdeme přímo tam, dobrý. Tak a jdeme. To je jaký, jako nezaživná věc, myslím, že je to od nás nějakých 64 bloků, nebo nějak tak. Oh, my jsme přesně byli na 0-0. Oh, tak to je pěkné. A jdeme. Je to opravdu na hodně dlouho. A jsem šťastný, že jsme ve výšce 64, protože už tady nebudou ti slimové. Já teď jsem v poslední době na ně hrozně. No, v poslední době jsem jich měl hrozně moc prostě. Tak asi takto. No, a ještě pár bloků. A hlavně nesmíme se toho nějak moc dotýkat. Já jsem si měl sebou vzít vodu. To je chyba. To je velká chyba. Už se blížíme pomalu k tomu ostrovku. Jak vidíte na minimapce, už tam za chvilku budeme. Posledních 8, 7, 6, 5. No, vidíte. Hezky jsem si to obešel. Jo, a já jsem vlastně teďkom využil takové super věci. Když jsem si snížil tam tu plošinu, tak vlastně už tady to nemusím jakože nějak moc brutálně snižovat. A normálně si to tu takto obestavím. Hodně luxusní. Tak, a tam nedošáhnu. No, samozřejmě, že ne. Mně se nikdy nic nemůže povést. Ne jo. Já jsem šťastný, že jsem nestratil lavu a tak. Jakož to bylo, když jsem začínal. Tak, a teďkom celý řachne ten ostrov. Když se ho dotknu? Ne. Když do něho jednou kopnu, že? To je pěkné. Tak, jo, máme ty. A jo, je tu všechno. Paráda. Tak, teďkom, no, nějak si toto poberem. Tak, a máme truhlu, to se nám taky velmi hodí, i když si v pohodě můžeme udělat. Myslím, že mám udělat za úkol. Je, ještě jeden, tak to je dobrý. Nějakého 10 zeleného barviva, 10 zelené vlny a tak. Jo, a budu si muset udělat mob trapku. A přiznám se, bude to moje první mob trapka na normálním světě, protože já jsem se nikdy k ní nějak neodhodlal. Tak, teďkom si tady uděláme portál. Já jsem říkal, že bych tu udělal to, ale já jsem se rozhodl, že mob trapku udělám vysoko. Ale, no mob trapka, to se těžko dělá jenom s jedním kyblíkem vody. Takže ještě jsem zvědavý, jak to vlastně udělám. Bude to těžké, bude to ještě těžké, hodně těžké. Tak, cobblestone. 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 Hup a hup. Tak, a máme portál. A teďkom, jestli se ptáte, a jak to ten Freo zapadl, nemá flý ten styl, ten styl. Tak já vám na to řeknu, že si zajdu pro dřevo a pro lávu a celé to tu zapálím. Protože tak se dá taky zapnout portál, ale je to celkem těžké. Jako jsou to celkem dost faily, takže to zkusím, ale trvá to hrozně dlouho, než se to dřevo zapálí. Takže to bude trvat trošku díl, no. Jo, já bych neměl běhat. Oh, já jsem si na něco vzpomněl. Doufám, že mě za to nezabijete. Jo, mám ještě z toho, když jsem zkoušel ten generátor. Jako, i tak by se tu asi nic nespawnulo až na tom toho pavouka, kterého tam vidím. No jo, ale ještě jsem si vzpomněl. Buďte rádi.
Tak ne, jo, já vím, Šabzi, ty jsi debil, ty by si šel s ním po něm se všema věcma. Ne, nešel, to byl vtip. Já jsem si dělal prču přece. Tak a teďkom starý vysadím stromečky. Jen tak improvizovaně, sorry, teďkom jsem bouchl do mikrofonu trochu. Mikrofonu. Vezmu si tady k dřevo, vezmu si kyblíček. Vezmu si lávu, no takže si vezmu i krumpáč, au. Vezmu si krumpáč. A lávu. Lávu mám. Krumpáč. Toto. Jo, mám všechno. Ou, kašlu na to. Já počkám do rána a hned jsem tady. Tak, chvilku jsem byl avk. Au, a už tam oba dva stromečky vyrostly. A sněžilo tu asi trošku. Ne, lopatu, lopatu na to. Musím vzít lopatu. Mám ji ještě? Ne, jo, mám lopatu. A vytěžím to lopatou, protože máme udělat 10 sněhových golémů, takže sněhuláků. Tak, ještě, jasné. Tak, ještě tam vzadu je. No, kašlu na to. Dobrý, toto si schováme. A zkoušel jsem chvíli tady s lávou si hrát, ale je to opravdu hodně těžké to zapálit. Takže, no a ta lava se mi tu nějak bugla, takže vůbec nevím, co s tím mám dělat. Už mi to tu visí celkem dlouho. Jako ne úplně jak hrozně dlouho, ale jo, celkem dlouho už jo. Tak a teďkom si tu budu hrát chvilku, než se mi to zapálí a pak jsem zpátky. Takže ahojte, celkem velké úsilí mi to dalo tady zprovoznit ten portál, jako. No bylo to opravdu celkem šílené. Trošku dřeva mi to zhořelo, ale nebylo to jakože nějaké těžké na to zapálení, jako na pochopení, proč se to nechce zapálit, protože dřeva mi tu třeba hořely některé a nic. Potom se mi zapl ten portál a láva tady furt zůstávala, tak jsem na ní vylil vodu a dívejte se, co se mi to stalo, takové to hnusné provazy. A nevím, co s ní teď dělat, já si skopu, já už jsem na to jakože přišel. Tak to si tu hodím jakože vodu, ona tam steče, toto si skopu, pak skočím do té vody a vyplavu. A musím si okolo toho dát torčky, takže to udělám, až budu mít torčky. A aspoň budu mít hodně cobblestone, z toho budou tak dva stacky cobblestone. Což bude paráda, že samozřejmě. Takže máme portál do Nedru. A já jsem v životě ve Skyblocku nebyl v Nedru. Opravdu ani nevím, co od toho čekat, jestli to bude normální Nether, nebo jestli tam bude, nevím, dva čtverečky, kde bude Netherrack, nebo fakt nevím, ty jo. Už fakt nevím, co od toho čekat. Tak, uf, ještě jsem stál tady. Takže, co kdyby jsme se tam podívali, Ne, kecám. Na toto si počkejte až, oh, moje stromečky, stromeček, můj stromeček, nahoř. Ale ne. Musí se mi vždycky stávat nějaký takovýto fail. Oh. Klid, klid. Ne, to je moje dřevo, ty. No, udělej se ty dřevo. Tak, dobrý. Dřevo jsem zachránil. Ale jak to, že ty hoříš, ty nemáš hořet. Tak rychle musím skácet dřevo, ty jo. Tak toto ještě natočím. Dobře, dobře, takže zapamatovat si. Mít daleko dřevo od lávy. Ano, mít daleko dřevo od lávy, ty jo. Tyjo, pro dnešek už to bylo celkem hodně, opravdu. Ne, a kdo bude rychlejší? Získám. No, vyhrál jsem. Tak, mám 5 dřeva, udělám si 100 wood. Tak to, všechno si schovám do truhle. Jo, jinak zabil jsem pár potvůrek, jak jsem furt lítal mezi tím. Mám hrozný hlad, mám meloun, takže si ho. Jo, já vlastně budu jíst melouny, že? Takže si tady do příště asi udělám nějakou menší farmičku, nebo něco takového. Nebo to už udělám na kameře, já ještě uvidím, tak u příštího, tak v příštím díle, nebo nějak tak, a mějte se, ahoj.